No tak první pocit je určitě, to přirovnat k malé katastrofě, ale prostě tohle je fotbal a jsme druhé líze. Asi se shodneme všichni, že se tam nerozhodlo dneska, dnes za ten dnešní výkon se to asi možná nezasloužili, ale za to celý jaro, celou sezónu. Tak já si myslím, že dnešní zápas si myslím, že z naší strany byl asi nejlepší za celé jaro, ale prostě nevím, tam byl nový golman nějaký mladý a ten si udělal jméno na nás, tak jako asi v každý zápas jsme udělali jednoho hráče do sestavy kola, takže teďka tady je další a chytil nemožné věci a my jsme prostě dali jenom ten jeden gól a jeden dostali a to znamená, že se stupujeme, takže určitě to nebylo tady o tom zápasu, bylo to daleko dříve, ale prostě vidíte, jak ten fotbal je někdy spravedlivý, někdy nespravedlivý a my prostě Sigma se stupuje. Budeš jako nespravedlnost teda? Kdo dostal pokud, kdyby se vyjadřil. Dneska v tom zápase, co se dalo udělat ještě jinak? Dalo se ještě něco změnit, kromě toho dát samozřejmě druhý gol. Tak kdyby měli jiného golmana, tak si myslím, že vyhrajeme dneska, protože ten kluk dneska měl životní formu a myslím si, že takhle už dlouho nezachytá, teda ne, že bych mu to nepřál, určitě mu to přeju, ale jako dneska chytal fantasticky a změnit, no dát do gol víc, prostě šance na to byly a můžem. Když byl dneska nejlepší výkon, kde se to rozhodovalo, kde se zlomilo podle tebe ta sezóna, tam, že jste tam, kde jste? Tak zlomila, to vlastně po druhém zápasu, co jsme hráli, nebo první zápas se Slaví dobrý, ale potom prostě jsme to prosrali a byli jsme, dejme tomu celé jaro katastrofálně, ale furt jsme se nějak drželi, furt jsme tu naději měli až vlastně do posledního kola a stalo se vlastně dneska to, co nikdo nechtěl, prostě někdo bude rád, někdo bude smutný, někdo bude rád, že se stupujeme a je to tak, ale že my jsme na hřiště a ona se rozhoduje. On to rozhoduje. Asi stejná otázka jako Adama, první pocity. Jaký to je? První pocity je to breku prostě. Jak to pro mě katastrofa. Je to o to víc, že vlastně Olomouci prožil letivou většinu kariéry? Tak je to tak, jsem vlastně odchovaný, jsem tady nějakých 14 let. Olomouci, takže pro mě to byla srdeční záležitost a nepřipouštěl jsem si do poslední minuty, že by se to nepodařilo. Asi jste si to neprohráli tím dnešním zápasem? Dnešním určitě ne. Tam se to nakupilo za celou tu sezonu a prostě ty body jsme neuhráli, které jsme potřebovali k záchraně a padáme. Tak jak moc proklínáte libereckého brankáře teď? Tak říkám, nemůžeme to hodnotit jeden ten zápas spolíhat na to, že z posledních dvou utkání dvě vyhrajeme a tím se zachráníme, že celá ta sezona. Prostě ty body jsme nenahráli za celou sezonu a snažili jsme se to dohnat teď v posledních dvou zápasech a nemohli jsme počítat s tím, že ty mužstva, které jsou na tom stejně, že taky nebudou budovat, takže to není o tom proklínat golmana, prostě to je vyústění celé té sezony. Kde byl podle vás takový ten zlom, byl to třeba ten zápas s Baníkem? Těch zlomů tam bylo několik, když už jdeme na podzim utkání v Příbrami, kde jsme vedli 2-0 a prohráli jsme na 3-2. A tam, říkám, to se kupilo zápas od zápasu a prostě vyústilo to tím sestupem. Asi při jménu Sigmy na jiný scénář než návrat, že okamžitě za rok zpět asi nepřichází půl. To by mělo být určitě pro pořadým cílem.